Zdárec lidi, moje jméno je Gingin a vítám vás tady z toho dalšího dílu na hru Zaklínač 3 o víně a krvi. V dnešním díle se podíváme na questovou linku, aby jsme získali kočičí výzbroj, myslím, nebo výstroj. A tak se jdeme na to mrknout, kde až to tady na nás čeká. Tak půjdeme tady od mostu. Nebo takhle na výstroj ze zaklínačské školy kočky, abych byl přesnější. Tak. Což znamená, že to je ten rychlej styl, jako je něco jako Roguna, nebo něco Assassin, nebo tak něco. Hodně rychlý, já to nepoužívám, ale tak skočíme si proto, třeba změním názor. Momentálně, jak jste si stihli určitě všimnout v minulém díle, tak dávám dohromady velmistrovskou medvědí zbroj. Teďka máme oblíknutou kompletní mantikoří. Ale to vůbec nevadí, ona je sice v pohodě, ale ta velmistrovská medvědí bude lepší. Copak je to tady? My jsme se mohli podívat trošku tady ponížit ty kytky, což? Jo, jenomže já potřebuju ty vole zasranej meč vytáhnout, vole. Geralte, ty píčo. Aha, chápu. Dobrý. Nasrát, vole, možná tak. Díky. Díky, že tady po mně střílíš, plyveš, vole, nevím, co všechno to děláš. Můžeš ještě seknout, děkuju, a je po ní, vole. Paráda. Už vím, jak na ty zmrdečky, takže v klídečku. Chápu. Bom. Dobré. Nějaký píčovinky sebrem, naskočíme zase, počkej, musíme opatrně, jo, ona je takhle se otočená, počkej, zezadu, aha, to nečekala. A tady máme vychtí hlavu, je to v pohodě, lžičková hlava. Ta nám dává vlastně stejný bonus jako ty ostatní, takže to je v klídku. Já jsem tam vždycky nosil tu vyberní, vole, hlavu, to je nejhezčí, jako, ale tady to je taky fajn, když víte co, já si to možná i hodím, ona byla fakt pěkná. Kde pak to máme? Kde to seš, vole, tady. Katakana, ne, Viverna. Viverna je fajn, anebo Griff. Griff je taky hezký, co on to dělá. 10% šance na roztrání na kusy, ale je prostě nejhezčí, vole, to mi nikdo neodepře. Ježíš, proč? Já tady omylem piju ty, vole, vlašťovky. No dobré, no. Z toho, že zase klepná, vole, mě tady rozptiluje akorát. Ale docestujeme tam 300 metrů, to už není tak daleko, to by mohlo být celkem OK. Doupě příšer, vole, na to vám seru tentokrát. Jednou jsme udělali doupátko. A co pak to tady je, vole? Jaký sídlo? Jo, to je to sídlo, jasně. Ťuk. Moment, hej. Vlčí mor, vole, si se berou, kdyby náhodou něco. Haló? Aha, jasný. A co třeba, kdybych vylez po stěně, nebo vylez na klepnu a po ní vylez nahoru. To by neprošlo, co? Takhle? Ty vole, to si děláš prdel, ty to v podstatě přeskočíš, vole, ale neumíš to vylíst, dobře. Tak to je hodně divný. Co pak je to tady? Krvomech, vole. Tady to taky, to samý, vole, v bledě modrým. Prostě neumím, vole, to vylíst. Geralte, ty jsi fakt neschopnej. Místy. A hele. Heleme se. Blbečci na obzoru, vole. Ahoj. Zbojníci, vole. Já mám průraznost broje, vole, jako svině, jak mě neserte.
Aha, jo, dáme rychlý útok nějaký. Řízi, říz, vole. Jo, počkej ty zmrde. Ty tady lukem, jo, budeš do mě. Tak to úplně nevím. Klidu. Klídku, klídečku. Ale ne. To snad ne, vole. Co když vás zapálím, vy mamrdi, vole. To hoří, že ono to mě mrzí. Ježišmarja. Tak, hošani. Konec? My soul cannot handle this. It simply cannot. Let Beoda's wounds. Calm down. It's over. Blbeček. I thank you, sir. And you must forgive me my momentary loss of composure. Are you in need of accoutrements, monsieur? No, rád bych od tebe nějaký nákresy, vole. Tak jako, přibližně. No, ukaž, co máš. Tak prodat asi darovat, no, no ty toho máš, ty debile, ty vole. To si děláš srandu, takovýhle chuďas, jo. Jsem tě mohl nechat chcípnout, zmrdě. Co tohle? Nefritová soška. Skvělý, vole. Pergamen, Když ti to skoro všechno prodám, tak nebudeš mít moc peněz, vole, a to mi vůbec nevadí. Popel ti prodám, to je fajn. Co bych ti tady ještě rozprodal, já jsem minule udělal docela čistku, takže... Takže necháme tak. Sbohem. Thanks. So long. Měj se, zmrde, měj se. Tak od tebe už nic nechci. A tady... Něco jsem... rozkazy pro Rubena, aha. Rubene, nějaký úřada ode dvora, její oplísněné výdutosti. Běhny začal čmuchat kolem vily, vedete. Asi ti nemusím vysvětlovat, že se mi to nelíbí, co? Ani to, jak moc se mi to nelíbí, co? Najdi toho úřežníčka a zabij ho. Dům vypal, jakékoliv jeho doprovod oprátka, žádný znásilňování, žádný nabodávání, čistě a prostě. Pak se rychle vrať do rozvalin Arthachu, protože pro tebe budu mít další práci. A Stragen. Takže se budeme muset do těch rozvalin vydat, počítám taky. Žádný znásilňování, nabodávání, vole, no tak to je pěkný. Mohl říct v jednom, ne? Prostě nikoho nenabodávej, ať už zle či bolestně, nebo nebolestně. Tak. Kde pak to tady, vole, co tady hledám? Tady prohledáme něco, ojojojojoj. Hoši. Co jste mi to tady nechali v tom koši? Dobré. Tak a všechno, jo, ty píčo, vole, koukej mi odhalit, o co tady jde. Moment. Kalhoty, ano. Píčoviny. Tady můžu otevřít. Prdele, vole, v tom je zaklínač úplně výborný, že můžete úplně všechno, všecičko, ty vole, tady pomalu vybrat, vyloupit, otevřít, prohlídnout, co je? Kurva. Dopis! Dopis Bartolému. Obdržela jsem tvůj dopis a mám velkou radost, že jsi nalezl řešení svých potíží. Ten zaklínač, kterého jsi mi poslal, se skutečně zdá být nebezpečný. A ty sám si mi vždy říkal, že jsou to všechno zrůdy a chladnokrevní vrazy. A přesto to všechno si tak i myslím, že bys měl na jeho nabídku přistoupit. Pokud tyto nákresy skutečně představí závratné novátorské zbrojířské postupy, budeš moct nejen dokončit zakázku, kterou ti vzala její milost, ale také jí osobně vydobudeš, také si tím osobně vydobudeš velkou slávu. A ne vzala, ale zadala, tady bylo. A já vím, že toho si ceníš nejvíc na světě. Vydat se za těmi zbojníky, kteří přebývají v rozvalinách paláce Galion a požádat jeho ochranu je moudrý krok. Jestliže je nedokázali přemoct ani rytíři, jeden zaklínač bude mít v jejich přítomnosti pořádný strach. Pochybní darebové všech druhů se navzájem vždy uznávají, ale i tak buď během toho setkání mimořádně opatrní. Zbojníkům a zaklínačům se nedá věřit. Tvá milovaná Belinda de Launay.
To mě fakt jako mrzí, no. Hi hi hi. Čili hoši, no, neměli, nebo ty to neměli být chamtivý, vole, měli si nechat zaklínače, nebejt píči, vole, tohle. Ale vypadá to, že toho zaklínače opravdu zabili, ty vole, protože... Protože proto. Zamčeno, vole, no, skvělý, takže já vyjdu tady. Ne, kde byl ten druhý... Kde je ten druhý východ, kurva? Tady? Ne. Co je to tady nahoře ještě? Moment. Nějaké tajné věci. Najdu tady něco. Juhu. Dobrůdku nějakou. To mi neříkejte, vole, že tady výlez nahoru a nic tady nebude, vole. Vajíčko. No, tak jo. A ještě k tomu to musím slíst, protože Geralt. Protože Geralt, jemu by tahle vejška stačila na, na umření. On je prostě divnej, vole, máslový kotník zasranej. Ahoj. Tak, co nás čeká dále? Klepno, jdu za tebou. Joho, můžu to odemknout teďka? Aha, odemčeno, najednou a bez klíče, vole, no tak to je skvělý. A nebo jsem z nich sebral klíče a nevšiml jsem si to, to je taky možný. Jedem. A nějaký zbojník, ne, tady? No jasně. Let's ride, drž hubu. Nemám zájem, vole. Mám lepší zakázky. Co už jsem těm blbečkům uje? Základna tlupy, blíží se k základně party psanců známé jako tlupa. Buď mimořádně obezřetný a připrav se na boj. Tito zbojníci jsou velmi dobře sehraní a když je napadneš, mohou zavolat posily ze sousedních táborů. Tomu zabráníš tak, že zabiješ zbojníky z loučí, kteří běží k signálním vatrám. Aha, jasný, dobrý. Chápu. Dobrý, takže tady to bude nějaký. Jako vážně, jo. Už po mně střílíte, jo. Jako opravdu. No, dobrý, no, tak to dáme. Tak to dáme takhle. Bez připravení. Ha. Ha. Ha, ukončovák. Vy tady máte čokliby zmrdí, jo. Tak vážně. Haha. Co vy čuráci? No, že vás není málo, já to vidím, no. Haha, jenom, že padáte úplně stejně, vole. Fuhoho, ty píče, jak mě odstřelil tím kladivem. Zmrdí, vole. Nasraná mantikora, vole. To není moc dobrý. Teďka by se mi hodil ten můj... Teďka by se mi hodil ten můj lifesteal, ty vole, z toho zabití. Hoá, hořte vy, mamrdi zasraný, vole. Mordy, mordy, moc vás tady je, vole. Ty píče, to je strašně moc jednotek. Jako není vás málo, no, přiznávám. Hoá, hořte. Cípněte vy čuráci, vole, se tady prosekám, vole. Pusťte mě ven, vole. Mám hodně adrenalinu, vole. No je rychlej, vole, už je nasranej Geralt. Dobrý, na části, vole. Au. Roca bolí ty jejich kladiva zasraný. Ne, že by mi to teda něco extrémně ubíralo. To ne, spíš jenom je to otrávný, jak to prostě... Ty pičák je dělí, vole. Na dvě půlky, vole, zmrda. Aha. Dobrý, vole. A co tohle, vole? To bych řekl, že asi příjemný, ne? Vás tady moc nezbylo, kluci. Aha. Dobře. Padej, to je všechno, jo. No, to bychom měli věcí. No, do prdele, vole. Vypadni, vole. Jak to, že kreješ, vole? Teď hoříš, vole, nemůžeš krejt. Tak.
Už tuplem nemůžeš krejt. Ty palcáty mě za chvíli budou stát to, že budu hrozně pomalej, ale... Já to nejdřív všechno tady povybírám. Mám přece jenom nějaký koruny. Ještě nejsem přetížený, to je strašně divný. Aha. Syrový maso, to je z těch psů, vole, to mě nějak nesere. Asi jsem fakt silnej, vole, protože jako... Tohle bych řekl, že není úplně prdel přežít, jako bylo jich tady fakt hodně, pestlupy, vole. Cože? Ho. Bych ti, vole, doporučoval se uklidnit. Pejsku. Já ti dám, vrhněte se na něj, vole. Mrd, vole, zmrde na jednu ránu bez hlavy. Píčo, vole, tady máš. Plátno. No, moc vás nezbylo, kamarádi. Jdeme se podívat, jestli tady nemáte něco nahoru trošku. Tabulka uspořádání tlupy. Je moc pěkný. Můžu to uhasit třeba. Co? Třeba ardem. Ani hovno, vole. Hele, co jsem to tady našel. Zápisky velitele tlupy. Všechno to šlo jako po másle. Bartolomeho de Lanao se vyklubal z ženštilej pitomec. Přesně jako jsem myslel, a ten zaklínač nám taky vlezl přímo do pasti. Až moc se spolíhal na své schopnosti a myslel si, že zvládne cokoliv. Nejdřív jsme se chovali jako znuděný grázlové, co se jen šťourají v nose a čekají na plat. Když se Delano a zaklínač konečně dohodli, zaklínač se prořek, že zbytek nákresu schovává v mlžných jamách. Nebo jámách. To je sice nebezpečné místo, ale možná se nám podaří najít ke skrejši toho zaklínače nějakou bezpečnou cestu. Launa je, vole, to je kurva divný jméno, vole. Vyřídila jedna šipka ze tmy. Čekal jsem, že s tím zaklínačem bude větší práce, takže jsme to do něj napálili víckrát a to byl dobrý nápad, protože se ukázalo, že v něm života zbývalo ještě dost, ačkoliv už se nemohl ani zvednout na nohy. Dovolil jsem chlapcům vyzkoušet, kolik bolesti takový zaklínec snese. Po té dobré práci, co odvedli, si zasloužili trochu té zábavy. Pak jsme zebrali prachy a brzo se vydáme do mlžných jam. Najdeme ty vzácné nákresy a prodáme co možná nejdráž. To je moc pěkný, jakže oni tady zkoušeli, co takový zaklínač vydrží bolesti, jo? No to je pěkný, vole. Zmrdi, vole. Se mi zdá, že tady dostanete akorát, vole, čuráci, ode mě pěkně naprdět. A jdeme se podívat ještě, co tady máte nahoře, vy teploušci. A já vám to tady vyčistím, tu vaši zasranou, vole. Pevnůstku. Ahoj. Co jsi to říkal, ty zmrde, já ti dám hnisající lejnou, vole. He! Úplně se mi zdá, že jako krvácíš, kámo. Co s tím? No, prostě zemři. Chudáku. Nějaký nákres pěstnice. Zajímavý. Kus dříti, vole. Kus řetězu. Opravy zbraní, výborně, to se hodí. To se vždycky hodí. Divný, že fakt ještě nejsem pořád přetížený. Co jsi to říkal, ty zmrde? Já ti dám reinforcements, že se z toho posereš, vole, jenom počkej. Už tam za váma jdu, vysráči, co je? Už je osvobozený, ne? Asi jo, no. Dobrý, ne?
Kdyby mi místo té ruky dal nějaký orény, ty vole, nebo florény, mi to jedno, ty vole, ale prostě peníze. To by bylo fajn. Vůbec by mi to nevadilo. Co chceš na slovíčko, hm? Well, Starling Strakenov, House Pam Titled Harlotsbrood has bit the dust. May he rest in pain and agony. You've earned yourself a steep price cut here, Witcher. Hmm. Show me wait. Velkou slavu, no tak to se podíváme. Aha. No, tak to jsou velký slevy jak hovado, kámo, ty vole. To je to. He. Ten mi zlevnil, vole, že to ještě dražší mi přijde. Ty krávo, no to mě poser. Tak, moment. Já ti tady naopak prodám nějaký hovna. Kolik za to? 143? Tak to dobrý, že to sbírám, ty vole, to nejsou úplně špatný peníze. Tak. Mám 3000, hezky pěkně. Dvaj. Findet, 45 level, ještě nemám. Dobrý. To bychom měli, to nám stačí. Padej. Dar. Tak, kam se jdeme podívat my teďka? Jasný, vole, to si píš. Takže, dělník, vole. Já se tady válí čůrák, vole. Kreténen, ty vole, nemakavej. Lepno! Pojď sem. Pojď sem, koníku. Hop. No tak. A jdem. Značka, výborně. Značky se hodí vždycky. Divoký pes, jděte s těma psama do prdele, nezajímají mě. To mi připomíná ty bažiny, jak tam byly ty ježibaby. Jestli si ještě pamatujete z původní trojky. Bylo hodně hustý. Questy byly libový. Jo, to je to doupě, co? Hop! A jdeme na to. Do mlžných jam, vola, no, tak mám vchod, no. Dobrý. Hoj. Pa. Kurva piča, vole. Tady je děura, dobře. Tady není úplně děura, ale... Ale jsou tady, vole, kytičky. Next. Další kytník, vole. Nasra. Au. Bum. Jo, ona ještě žije, vole, já myslel, že jí to stačilo jako 5000 damage, vole, nebo kolik tam bylo. Ještě otrávu, ještě mě chce otrávit, svině. Dobrý, jak bouchni. Hele, co jsem to našel? Moment. Lexandrův deník, spál jsem celý most, vrátit se už nemůžu, ne, potom co jsem spáchal vraždu a ukradl ty velmistrovský nákresy. Nejspíš už po mně jdou, doufám, že se rychle, ne, že rychle prodám a začnu nový život někde na jihu. Můj čas zaklínače skončil. Launajovi nemůžu věřit, obzvlášť trval na tom, aby jsme se setkali v doupěti těch zbojníků, nákresy jsem schoval v jeskyni. Kam se žádný obyčejný člověk nedostane, když to všechno půjde hladce, vyzvednu si peníze, řeknu mu, že Skrejš je v mlžných jamách a pak mu nabídnu, že ho tam za dodatečný poplatek doprovodím. A pokud to hladce nepůjde a někdo tyhle zápisky najde, tak ať si přečte tohle. Stálo to za to zabít vlastní druh. Stálo za to krást, prostě cokoliv, jen abych zdrhnul z tohohle podělaného života na stezce. Jasně. Jsem si říkal, že tady ta kunda někde ještě čumí, vole. A konec? Dobrý. Můžu to konečně vybrat. Děkuji. A mám to celé. A vlčí mor k tomu. Díky za mor. Uhasit nechci, já si tady vezmu toto. Prohledám tohle a ještě vyberu tady. Dacena.
OK, takže to bychom měli, musím říct, 45. level, to je výborný. Jak jsme na tom vlastně s... Kolik já tam potřebuju? Ve schopnostech. 3? 3 potřebuju, takže ještě jeden level a máme to. Nicméně už nám schází jenom poslední, ta hlavní... Už nám schází jenom hlavní griffy zbroj. Takže to už by mělo být poměrně rychlý. Kde jsou tady kočičí boty? Útočná síla, bodný poškození, klasika. Silné údery zvýší na dobu 5 sekund poškození rychlými údery o 10% na každý kus sady. Takže 60%. Ty vole. Útoky zezadu působí o 50% vyšší poškození a protivníky omráčí za cenu jednoho bodu adrenalinu. Wow. Sorry. Taky není vůbec špatný, tyjo. Tady jsem se skočil dolů, jasně. Tady vylezu, to bylo docela v pohodě, jsem čekal, že se tam budeme trošku trmácet. Dobré. Takže, teďka když se podíváme na poslední úkoly, z honba za pokladem a pak už půjdeme normální úkoly. Ale to máme hotový všechno. 1700, kde tady máme nejbližší značku. Tady. A následně tady někde průlez, to se hodíme sem. Dobré. A jdem rychle, borcí. A zase ty zasraný kytky, ty vole, ty mě nebaví tady ty jednotky. Mnohem radši bych tady měl nějaký ghouly, ty vole, podobný hovadince. To je prostě jenom potvůrka, že jo, ta vám nic neprovede jako extrémního. Tak, můžete zalíst do prdele, prosím. Dobrý, děkuju. Rychlý cestování. Fajn. Tak, pro dnešek to bude ale stejně všechno. Já se tady přehodím takhle. Já doufám, že se vám tady ten díl líbil. Minimálně jsme se podívali, jak to vypadá, když jdeme sejmout nějakou tu tlupu s bojnickou. A příště se podíváme na ten poslední set, jak už jsem říkal, griffy. To je, kdyby jsme náhodou šli někdy přes znamení. Já teda musím říct, že znamení mě bavívaly, není to úplně špatný. Je to poměrně sranda. A kdybych na to měl ještě glyfy, tak bych do toho možná i šel. Ještě zkusit igny, nějaký silnější igny a nazdar. To byla síla jako svině. Nebo síla znamení, teda větší. Větší sílu znamení, takhle. Tady ty, ale ještě lepší, třeba 5%, kdybych sehnal. No, tak. Dobré, OK, hele, uvidíme se zase u dalšího dílu. Mějte se s tím krásně, mrkněte se třeba na Vovko nebo na Dotu. A zatím čavas. Čau! Nebo odejdete, vole. Vy už tady zemřete. Vy tady prostě vychcípáte, vy smrdi. Ha, mrde, skončila tahle. Helej, zdraj! Čurák! Do píči, sorry. Tak bůčku! Zabít bůčka! Dobře. Ty vole, on tady má ještě iluzi, čurák! Já si zruším armletu.